Postavení budovy divadla. V Pardubicích se hrávalo divadlo, stejně jako v jiných městech, asi od poloviny 18. století. Byla to krátká vystoupení školních dítek vesměs s náboženskou tématikou a odbývaná na veřejných prostranstvích. Skutečné divadelní hry se občas objevovaly v podání místních nadšenců nebo kočovných společností v sálech několika restaurací zhruba od poloviny 19. století. Přibývalo jich potom s růstem města a rozvojem společenského života. Naráželo to na nedostatečné prostorové vybavení. S návrhem na postavení samostatné budovy divadla se obrátil na městskou radu v roce 1871 tehdy založený Spolek divadelních ochotníků, ovšem bez náležitého ohlasu. Potom až skupina místních intelektuálů, scházejících se v hotelu Ústřebských, iniciovala v roce 1880 svolání schůze delegátů všech pardubických spolků, aby jednali o potřebě takové budovy. Široce o tom referoval i místní tisk. Na základě této iniciativy se o dva roky později ustavil Spolek pro zřízení divadelního domu v Pardubicích, který začal schánět finanční prostředky a také vhodné stavební místo. Bylo to v době, kdy český národ sbíral peníze krejcar po krejcaru na znovu postavení budovy Národního divadla v Praze. A ve stejné době také v Pardubicích se sbíralo na postavení pomníku vynálezců Richarda Bratranců Beberkových. I to byla celonárodní akce. A to svým způsobem jaksi rozptylovalo ty kapacity a jaksi to sbírání na budovu Pardubického divadla nemělo takový správný ideový náboj. To na jedné straně, ale na druhé straně to, že se sbíralo na všechno možné, vedlo zastánce stavby Pardubického divadla k tomu, že to nevzdali a zkoušeli to dál a dál. V roce 1884 se skutečně podařilo získat stavební místo a vyhlásila se soutěž na návrh budovy. Po dvou letech měla i svého vítěze, jenomže nic z toho nebylo. Stavbě budovy zabránila neujasněnost očekávané funkce a provozu budovy, nepodařilo se ve finále ani získat dost peněz. Ustala i aktivita divadelních ochotníků. Až v roce 1893 otázka postavení divadla zase vystoupila do popředí. Tehdy znovu ožila činnost Spolku divadelních ochotníků, do jehož čela se toho roku postavil notář Josef Štolba. Přišel do Pardubic roku 1891 a záhy tu díky svým vynikajícím organizačním schopnostem a bohatým stykům s pražskými kulturními kruhy získal řadu přátel a společenský respekt. Štolba byl především divadelník, dramatik, jehož komedie a hry ze současnosti se hrály i na scéně Národního divadla. Znovu byla tedy vypsána soutěž na návrh divadelní budovy, jenomže odborná komise žádný ze šesti předložených návrhů nedoporučila. V atmosféře, která tenkrát v Pardubicích panovala, nebyl prostor na prosazení záměru stavby divadla. Důvodů bylo více. Čas uzrál až po 12 letech na počátku 20. století. V té době měly Pardubice ambice stát se největším východočeským městem. Bylo to nejenom co do počtu obyvatel a co do počtu domů, ale snažili se získat velkou prestiž. Je to vidět například v roce 1903, kdy se v Pardubicích konala skutečně velkolepá východočeská výstava. V té době Pardubice konečně vyřešili problém osvětlení města, což bylo spojeno se stavbou elektrárny. Konečně se rozhoupal jiný projekt, vodovod a stavba vodárny. A do celé řady těchto aktivit se docela dobře hodila otázka stavby, konečně stavby divadelní budovy. Rozhodující bylo, že její realizaci na sebe vzalo město, kterému Spolek pro zřízení divadelního domu podstoupil stavební místo i shromážděné finance. V pozadí této iniciativy byl Josef Štolba a jeden z jeho přátel, advokát a tehdy starosta města, Antonín Formánek. K vypracování projektu na stavbu divadla vyzvalo město Antonína Balšánka, který se účastnil soutěže už v roce 1893.
Nyní, roku 1905, začínal tvořit své stavby v duchu moderní secese. Balšánkův projekt byl po úpravách přijat a stavba mohla v září 1906 začít. Základní kámen byl položen v květnu 1907 a stavební dílo, které veřejnost s napětím sledovala, bylo otevřeno veřejnosti slavnostním představením 11. prosince 1909. Pro zahájení provozu divadla připravoval novou hru Jaroslav Vrchlický. Před jejím dokončením vážně onemocněl a tak na poslední chvíli napsal Josef Štolba hru 1744, kapitola z těžkých dob města Pardubic. Divadlo prožilo během své existence chvíle slávy i hrozící tragédie, když roku 1931 vyhořelo. Sídlící v něm soubor Východočeského divadla v Pardubicích patří dnes k pilířům kulturního života ve městě i v širším regionu a má slušné renomé i v celostátním měřítku.